To je nudné. To je teda ovšem pěkná nuda, vole. Taková válka bez chlastů, vole. Je nudná bitva. Chcipni! Jeden to chytli dva, pičo. A dva to natáhli, vole. Ty pičo, to vyletělo jak bylo. Uletěl jak s tím. This life we're living in, Mom, could you stay uniform, make us all fit in, but do you think we're that blind, that we can't see, what are vrátil jsem se z lovu. Nic jsem neulovil, chcípnem z hlady. Vole, no pokladej to, mám zemba. Dej ti šipy tam, že to. Šipy, jak mi dám. Čo, já bych vole, tohle nevěřím, vole. Mohl bych se mi nachystat, vole, na střelby. Tak, teď tam to zemba. Výborně. Co prosím, kdyby to je? A! To jsi stihl, vole, i kdyby chcát za tu dobu, kdyby to spadne. Já to za chvilku. Já se pojďme úplně. Já to pozbírám tady. Ještě to nejde cítit v tom objektivu. Každý den na sračky. První den co to jeho pičo, po tři čtvrtě roce došel domů očarají, vole. Je piča, ale to doby se to táhne. Dvojší věda, jo? Pičo, to je kutina, vole. Ukáže mu naši vychytávku? Jo. Ne, no, první mu to asi ukáž na videu. Ne, ne, ne. Ty pičo. Hej. Ty vole. Jsme to dělali, ale... Fakt to ty nepotřebuješ brzdu? Můžeš. Excalibur! No tam napevno. Mladého samečka. Daděčka mladého. Přátelský pozdrav. Ty trefil někdo kurva už ten vole. Pojď, je to tvoje. Já teď jsem, mám přestávku. Střeleckou přestávku. Můžeš zapálit ten čím, ne? Já mám to, že na tom romaj neudělaný. Uděláme si stopse. Ano, výborně. Vosko, to se střelí. Já to bych nechtěl, ale bojím se, tak trošku se bojím toho, že mi to skončí. Chcipni! Thank you.
pičo hodila, taková rana, vole. A Achillovka, když ti křikne, tak to je, vole, to je pičo rana, vole, když tam je škocek, vole, no, to slyšíš úplně. A muž bych ho piče to sval, tak se zvalil. Já jsem se chtěl seděl tam pičo, vole, na hoze, vole, celou dobu, co jsem tady, vole. A chlastal jsem. Nothing like the sound when the day breaks. Me and daddy in the woods on a Saturday. See his granddaddy hunted these hills, and I hope someday that my kids will. Do me a favor before I'm gone. Love this land and pass it on. Pass it on. He showed me how to cast a line where the whitetail lived and how to read their signs. He'd lean my gun up against a tree. Yeah. So he could hold a barbed fence for me. Yeah, I learned a lot from watching his ways, like how to hunt smart and how to be safe. He said, one of these days, son, you'll be grown. Remember what I taught you and pass it on. Shotgun, he said this blue.